Vytváříte-li fotoknihy s tématem cestování, můžete přímo z programu vkládat mapy do stran fotoknihy. Pomocí této ikony mapu stáhnete. Klikněte na něj a otevře se vám editor pro vyhledání mapy. Do vyhledávače napište lokalitu a dejte mapu vyhledat. V tomto světle modrém rámečku si můžete ještě upravit výřez požadované mapy. Rámeček můžete i zmenšit a výřez ještě upřesnit. Jste-li s výřezem mapy spokojeni, vyberte uprostřed dialogového okna druh mapy. V pravém okně se vám mapa zobrazí. A máte na výběr buď takovouto topografickou mapu, která je spíše vhodná pro plány měst, anebo mapu zeměpisnou. Klepnutím na tlačítko Použít se mapa zobrazí na straně fotoknihy. Požadovanou velikost můžete ještě upravit. A mapu umístit, kam potřebujete. Na druhé straně si ukážeme ještě jeden typ mapy, a to je ta topografická. Tentokrát vyhledáme lokalitu Athény. A mapu vyhledáme. Můžeme ještě upravit výřez. Tlačítkem plus si náhled přiblížíme, a to dokonce až na plány jednotlivých ulic. Tlačítkem minus mapu opět oddálíme. A použijeme styl mapy topografické. Tlačítkem použít přeneseme mapu do fotoknihy. Mapy můžeme doplnit o fotografie. A můžeme přidat i texty. Do map můžete přidat ještě různé cliparty. V záložce Značky pro mapy najdete různé špendlíčky, kterými si můžete vyznačit trasu, kterou jste během dovolené absolvovali. Tímto se stane vaše kniha více autentická. Můžete přidat i různé šipky, jimiž budete vyznačovat směr trasy. Najdete v záložce cliparty a v záložce šipky. Celou kompozici můžete doplnit ještě dalšími cliparty. Na mapy můžete použít i ořezové rámečky a vytvořit tak zajímavé koláže. Z záložky Masky a rámečky vyberte ořezový rámeček, kterým mapu zapustíte do pozadí. Můžeme aplikovat na obě mapy. Můžete aplikovat i ořezový rámeček ve formě světadílu na fotografii a vytvořit tak koláž v kombinaci s mapou. Najdeme ořezový rámeček ve tvaru světadílu, a to ve tvaru Austrálie.
Ten potom vložíme do mapy Austrálie. Knihy s tématem cestování s vloženými mapami budou vypadat rozhodně zajímavěji.